jsme v té další místnosti, jak jsem opozornila, tady ty dveře a smrdí to tady. Je strašný vedro, ale já nevím, nejsou tady masožravky, ale tady nádherná voda, fakt nádherná voda, já jdu sem. Taková úžasně voda. Tak a potom ještě vzadu. Čau! Čaute, tady je ona, kterou jste viděli několikrát. Jo. Bude to teda v Peskoty kanále, nebo to se? Ty natočíš znova? Já natočím každou místnost. Zvlášť? Jo, zvlášť. Já to mám na jedno video a bude to na víc částí. Takže kdybyste chtěli vidět, co natáčí Mimoňka, tak natáčí na tady tenhle novo. Jo, na Presticio a na tohle. A tady ty kameraman. Jej, budete mít jeho kanál určitě v popisku, nebojte se, jestli chcete vidět jeho roztomilou tvářičku a jeho strašnou patkou. Jasně. No jasně, že ano, vidíte, i vám to sám uzná, já vím, že to je ironie, ale... Počkej, to jsou ty avokáda, ne? Tak, potom další kytičky tady jsou snad všechno úplně kytky, já nevím, akorát tady nahrávám asi zbytečně, ale kytky. A Mimoňka potřetí. Lísek potřetí. Já už ani nevím. Potom takováhle, to má kytka. Když já bych se tohle... Želva. Jo, a jo, želva. No, a tohle je celý video akorát, no tady je to želva, ale to není moc vidět a prostě je tady strašný vedro, že jo, paní učitelka, že tady je strašný vedro. Jo, a máme tady vysoký strom, sakra. Kde jsme byli? Přesně, že jo, no, potom takový. Tady máte takhle tu kytku a tady máte fakt ještě redečky a v téhle se mají čpice. A jeho malý baťušek je fakt malej. Takže teďka to stopneme. Takže tohle je můj ještě kámoš Honza, dejte like, pokud to máte rádi, no pokud je trošku aspoň dobrý. Sakasomí se. Takže teďka jsme v další místnosti, já si jdu probojovat. Já to si... Mimoňka popáte nebo pokolikáte? Obří kaktusy, já to dám na výšku. To kaktus. Oh my god, ono to asi ve videu nevypadá úplně dobře. A když byste se na to podívali tak jako já a Elisek, tak určitě... Tak určitě bacha, tak určitě by se vám to líbilo to dalí, ono to z videa nevypadá fakt moc dobře, takže co tohle je, pane bože, do tohle bych nechtěla spadnout a takže teďka tady máme takovýhle kraviny, prostě bo nebudou teda fotky, my jsme byli ještě v jednom planetáriu na filmě, ale tam jsem nechtěla to točit, protože bych si vůbec ten film neužila a byly tam pár věciček nic moc zajímavého, jakože nebo že byste na mě začali zvazit, sám to nevím, takže tohle stopne. Jo, tady máte Máju. Jo, čau. A tady jsou takovýhle velký kaktusy, takový pospojovaný, já nevím, stromový kaktusy, tak nějak. Stromový kaktusy, pak jsem ještě v životě neviděla. Takže fakt hezký. Jako vám to zase budu muset... Takže tady úplně zblízka kaktus a Standa se toho zkusí dotknout. Bolí to, Stando? Ne, a skočil bys do toho? To ne. Tady je náš malý plňáček, nebo předškoláček, já už ani nevím. A Mimoňka po 6. Díky, lajky. Tady máte moji Nelinku, moji kamarádku, mladší, jednoho kluka sestra a tohle by bylo zase z téhle místnosti všechno. Další dveře, další dveře. A co bude příště? A tady je Veronka, asi nejlepší ze všech. Jo.
samozřejmě se svojí kamarádkou Nelenkou, která je nejlepší ze všech tež. Když já už toho se tady nemluvím, už tady 5 minut melu jak blbec. Já natáčím to pro rodinu všechno, takže dejte like. Všichni si začínáme sunout do Afriky. Takže do Afriky všichni se tam těšíme a už tě potáme tak pomalu, že skoro mě upadnou nohy za chvilku. Ještě bolí. Do Afriky. Jdeme. Ale mě fakt už začínají bolet ty nohy. Tak pořád stojíme, potom jdeme. No a tady jsou teda mrtě kytek a zase další kytky. A je to strašný vedro, takže to zaberou rychle. Listy, omega fakt velký. A i když se to takhle přiblížíte, tak je to fakt obrovský. Tamhle máte nahoře banány. Tamhle Banána! máte banány, vidíte je nahoře banány. Banána! Banány. Banána! Takovýhle nádherný kytičky a potom zelená voda. Fakt strašný. Šárka později do jedejka, pak hodí. Co totiž, proč tady nejsou lidky z pečopláci? Pojď sem, takhle stoupni si k tomu květu, ty budeš hladit z čepice. Přesně tak, já to taky ještě takhle nahraju. Nám zapozuje, výborně, úplně vidím. Je růží kytičky. Listy sami pořád, listy všude, je nám vedro, nevíme, co už máme dělat. Jsme tady všichni v bundách, takže to je asi trošku bejtonost a to je strašný, prostě takhle. Určitě tohle. A čím to pro rodinu, ale ani se mi už nechce. Tak, prostě takovýhle bobří listy. Je nám všem vedrom. Podívejte na můj kamarádku, protože už si dává i rukávy. Strašné horko. Vidíte? Řekni, že je tady horko. Jinčeka, je tady horko. Vidíte, slyšíte? Všichni tady říkají, že tady je horko. Už jsem v životě nepolezem. My máme Až se dokonce i potíme, že jo, všichni jsou spocený, ale jediný kytky jsou živé, protože jsou mokrý. Vidíte, takhle, ono to není vidět, ale oni jsou fakt mokrý. Víte, no, říká? Velká kytka. Takže já to zase ukážu. ještě nevíčka. Zubík je taky. Ne, vidíš? Je tady strašný hluk a jediný kvůli čemu to je tady Mája a je to jediný kvůli tomu, čemu to je kvůli tady tomu vodopádu. Já nevím, jestli mě vůbec slyší. Krokodýl. Jo. Já to přibližím. Takhle kvůli tomu pitomému vodopádu není ani slyšet na krok. Já se dostanu dopředu. A tady fakt je vodopád. Jo. Takže hezky. A zase samý kytky. Tady už je teda mnohem líp než předtím. Slyšíte ten vodopád? A tohle bude, tenhle kluk bude taky v popisku, má taky kanál, bude určitě v popisku. A radši dej ten počítačovej. Mám ještě na mobilu, ale ten je na půjč. Je to fakt nádherný, ale je tady je líp než předtím v té Africe, ale není tady slyšet. Já tady právě nahrávám zvuk toho vodopádu a to vám se bude stačit, nebo tady vůbec nebo to možná budu dávat pořád dokola. Jo, čau. Je to tady fakt hrozný, vám čekám. Není tady slyšet. Na centimetr. A samý kytky tady jsou. Hlučí to tady. To se budu pouštět před spaním. Rána. Jdeme to podíku. Nebo do vody. Kde potřebujou hotovo? Naše paní učitelka. Mluvíte kameleon. Jo, čau. To je teda nebude to na mém channelu. Bude to na mém, tohle je na jiném channelu než předtím. Takže tak. Teď vypadám asi fakt trapně, ale jako tu bundu fakt sliknout musím mít. No, já jsem teda v bundě jak blbec. Neřešte to. Jako jak vidíte, Natka s čím? Natka tady musí v bundě být. Tady jako, ale já
jako, já jsem si ulehčila svoji práci, jako jo. Už nahrávam 9 minut, takže tohle budou teda 3 videa a tohle asi je už konec. Potom bude další video. Jo, přesně, tak jo, můžete se těšit. Čau. Díky.